Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma 7 absurdních životních překvapení. Já počkám, až mi dáte zpětnou vazbu do komentářů, že mě dobře slyšíte, protože někdy jsou ty technické problémy, někdy nás to trochu zlobí, takže bych chtěla od vás tu zpětnou vazbu mít. A ve chvíli, kdy dostanu zpětnou vazbu, že jsem vidět a že jsem slyšet, tak bych začala toto vysílání, které je pro mě takovou srdeční záležitostí. 7 absurdních životních překvapení. Tak zní dnešní vysílání. A je to vlastně 7 tezí, které, když si zvědomíme, nebo o kterých, když zapřemýšlíme, tak zjistíme, že se velmi často týkají i nás. Takže já vás ještě jednou poprosím, prosím vás, napište mi do komentářů, že jsem slyšet a že jsem vidět. Důležitější je teda být slyšet v tomto případě a já bych hned poté začala. Jinak vás zdravím, vy, kteří se připojujete, to znamená Markétu, Sáru, Danielu, Lenku, Ivanku, Marušku a tak dále a tak dále. A děkuju, že jste si udělali čas i takhle v tomto poobědovém čase, protože já jsem původně toto vysílání chtěla mít dopoledne, ale psali jste mi, že ten odpolední termín je lepší, takže jsem se snažila se vám přizpůsobit a nějakým způsobem vám vyjít vstříc. Takže mi píšete, že je všechno v pořádku, takže bych začala. 7 absurdních životních překvapení. Co to může být? První věc, o které bych teda dneska chtěla hovořit, je něco jako dárky v novinovém papíře jsou nejlepší. Teď možná to zní úsměvně, možná to zní až legračně, ale víte, takové ty obyčejné a přitom velmi neobyčejné věci, které v každodenním životě anebo v nějaké životní etapě přehlížíme, jsou pro nás většinou nejcennější, i když si to neuvědomujeme. Bývá to tak, že to, co se nám servíruje na zlatém podnose, to, co máme, pro co nemusíme až tolik dělat, může to být nějaký vztah, může to být nějaký pocit v tom vztahu, může to být cokoliv, co prostě ve vás vyvolává takovej ten vnitřní klid, tak ve chvíli, kdy my to máme, a kdy jakoby je automatický v tu dobu, že to máme, tak my velmi často to podhodnocujeme. My to přehlížíme a pak se nám děje to, že o to třeba přijdeme. A ve chvíli, kdy o to přijdeme, tak zjistíme, že nám to chybí. A v tuto chvíli většinou teprve dokážeme ohodnotit a dát hodnotu tomu, co jsme měli. Myslím si, že se to stalo skoro každému z nás. Myslím si, že každý z nás prochází po té cestě a tudíž jsme určitě byli účastníky nějakého rozchodu, třeba přátelského nebo partnerského, nebo jsme byli na začátku něčeho krásného a zkrátka jsme to brali najednou jako samozřejmost, protože se to tak nějak dělo. A pak jsme o to přišli. Pak zkrátka nějakým způsobem to zmizelo a my jsme stáli před tím, že musíme přijmout to, že už to nemáme. A přesně v té chvíli jsme pochopili, co to pro nás znamenalo. Víte, my dostáváme životní lekce, které potřebujeme. I když se nám to nelíbí, i když třeba teď prožíváte něco podobného, tak ve chvíli, kdy už se to děje, tak my potřebujeme, aby se to dělo. My to většinou dokážeme docenit a ocenit až zpětně, až když se ohlédneme přes to rameno třeba za několik měsíců nebo někdo i za několik let, tak si řekneme, jo, tato životní situace mi byla k tomu a k tomu. A až potom dokážeme vlastně pochopit, proč nám jí ten život do té cesty dal, proč nám vlastně naservíroval takovýto zvědomění toho, co se nám dělo. Druhá věc v dnešním vysílání je, víte, šílet budete z toho, co nevyzkoušíte. Já když jsem dělala praxi, já jsem po gymplu byla na sociálně právní škole a měli jsme praxi v domu seniorů. A já, když jsem měla volno, tak jsem chodila po těch pokojích těch dědečků,
a babiček a ptala jsem se jich, na co v životě nejraději vzpomínají a co je nejvíc mrzí. A víte co? Úplně všichni, tam snad nebyla jediná výjimka, úplně všichni, kterých jsem se zeptala, mi řekli, že nejvíc litují toho, co nevyzkoušeli, z čeho měli strach, od čeho je někdo odradil, nebo pro co si nenašli čas. A za každým tím člověkem, který tam byl, byl osobitý lidský příběh a de facto z toho příběhu čišelo vždycky to samé. To znamená, nejvíc vás bude mrzet a štvát a budete z toho šílet. Všechno to, co nevyzkoušíte a co už vyzkoušet nejde, co už prostě propásnete. Mnohem víc vás bude mrzet tohle, než to, že něco zkusíte a ono to nevyjde. Než to, že něco vyzkoušíte a zkrátka, já nevím, se vám někdo vysměje, nebo vám někdo řekne, vidíš, já ti říkal, že to nedokážeš. Víte, každý ten pokus je důležitý. Úplně každý. A pokud chcete ten svůj život prožít plnohodnotně, tak se vykašlete na všechny ty vnitřní strachy a obavy. Nemyslím vykašlete ve smyslu, že se jich zbavíte. Nikdy se všech nezbavíte. Ale přijmejte je jako takový test, jestli díky nim dokážete ten první krok udělat. A ve chvíli, kdy ho uděláte, tak ze strachu a obav se vzedme obrovský pocit vlastní sebehodnoty, obrovský pocit inspirace k něčemu. Zkrátka budete plní energie, protože se přesvědčíte, že jste ten krok udělali a že jste to zvládli. Vždycky, když mrhám časem, když se snažím to moc nedělat, protože jsem opravdu zapřáhlá ne na jeden, ale snad na 100 úvazků, mám někdy takový pocit, ale vy víte, jak to myslím. Mrhám časem ve smyslu, že byste mohli dělat něco přínosnějšího, něco hodnotnějšího. Tak vždycky, když se při tom přistihnu, tak si vzpomenu na rok 2016. V roce 2016 jsem během 6 týdnů přišla o 3 mě velmi blízký osoby. Jo? Odešla mi maminka, babička a kamarádka. Všichni odešli náhle. U nikoho jsme to nečekali. Za ničím odchodem nebyla dlouhá nemoc a tak dále a tak dále. A já si vždycky vzpomenu, že během těch pár týdnů se to moje myšlení a to moje uvažování, když se dostalo z takového toho prvotního šoku, otočilo o 180 stupňů. Zkrátka, najednou jsem zjistila, že čas je opravdu nejdražší komoditou, kterou tady máme. Čas vám nikdo nevrátí. Žádnou chvíli vám nikdo nevrátí. Pokud teď se budete chtít trápit nějakým rozchodem s někým, kdo za to třeba nestál, a prostě s někým, kdo se rozhodl s vámi nebýt, a budete několik týdnů nebo měsíců ležet v těch depresích a v těch úzkostných pocitech, a nebudete žít, budete jenom přežívat, tak ty dny, ty týdny a ty měsíce už vám nikdo nevrátí. Takže kdybych dneska měla dát někomu první radu, měla bych třeba jenom jeden pokus, tak bych vždycky řekla, prosím vás, zkuste okamžitě stopnout neprospěšné myšlení a udělejte maximum pro to, abyste se dokázali dostat do prospěšných emocí, do prospěšného naladění. Protože každým tím vaším pocitem, každou tou emocí, každou myšlenkou, která navazuje, vytváříte to, co budete žít. A pokud budete teď se rochnit v bahně a budete to dělat vědomně a budete na sebe neustále stahovat ta negativa, tak se vám budou dít pořád dokola, dokud si neřeknete dost, nezastavíte to a nevykročíte někudy jinudy. Třetí teze, o které bych dneska chtěla mluvit, je vaše touha po tom, aby vás okolí nějakým způsobem dobře hodnotilo, vám ukradne a sebere vaší sebehodnotu. Tohle je teze, s kterou plně souzním. Když jsem přemýšlela, co vám chci předat, tak tato teze jako se mnou nejvíc ladila, protože já jsem si uvědomila, že my opravdu proto, abychom se zalíbili ostatním lidem, abychom se zalíbili okolí, abychom se zalíbili rodičům, abychom se zalíbili partnerovi a tak dále,
jsme schopni se totálně znehodnotit, jsme schopni se ponižovat, jsme v závislých vztazích, jsme schopni se obětovat a myslíme si, že když se obětujeme, že to někdo ocení. Ne, naopak, oběti budou obětovány, to si pamatujte. Vždycky děje se to hodně v těch vztazích, když vidím kolem sebe toho zbytečného trápení, kdy někdo zkrátka svoji hodnotu zašlape úplně do země s vírou, že si toho druhého udrží a přitom to je přesně naopak. Čím méně máte, tím méně jste pro toho druhého zajímavý a tím méně má zájem s vámi se trvávat. Tak je mi smutno, protože si vzpomenu na roky, kdy jsem v podobném stavu byla i já, kdy prostě mi bylo mezi 20 a 30 a měla jsem takovou epizodu, docela bolestnou partnerskou epizodu, která nějakým způsobem mi ukázala, že opravdu jakékoliv snižování vlastní hodnoty, jakékoliv transformování se do někoho jiného, abyste se mu líbili, to znamená, může jít o úpravu vzhledu, nebo může jít o úpravu myšlenek, můžete si myslet, že chcete poslouchat stejnou hudbu jako partner, dělat stejný sport a tak dále a tak dále. Víte, každý tenhle krok k tomu, aby vy jste měli pocit, že se tomu druhému jako budete víc zamlouvat, že s ním budete více ladit, znamená obrovský krok od vašeho vnitřního já. Znamená to, že se víc a víc odpojujete od té svojí intuice, od toho svého středu a to je neskutečný průser. Ta cesta, kdy se potom hledáte, kdy se stavíte jako z kostek zase zpátky, je náročná, je dlouhá, je složitá, je plná bolestí a musí projít každý. A čím budete dál v tom odpojení, tím vás čeká delší cesta zase zpátky k tomu, abyste se připojili ke svojí duši a abyste se kompletně připojili k tomu zdroji. A já jsem si nedávno uvědomila, že ono to chce jistou dávku odvahy. Ono to chce opravdu jistou dávku odvahy, aby vy jste byli před lidmi takový, jací jste, bez masky, bez přetvářky, bez jakéhokoliv programu, který si tam od toho dětství neseme. A sice to chce odvahu a sice vás to bude stát nějaký vnitřní rozhodnutí a nějakou sílu, ale pořád je to mnohem jednodušší cesta, než zkrátka si myslet, že teď budete jednodušeji žít, protože se budete přizpůsobovat, vyhnete se konfliktům a budete se obrovskými skoky vzdalovat od sebe samých. Věřte mi, že ta cesta zpátky a že vás to dožene, kdy budete chtít zpátky, protože nebudete v tom životě pak šťastní, nebudete naplnění, nebudete motivování, prostě nebudete spokojení, takže vás to dožene. A ve chvíli, kdy vás to dožene, kdy si uvědomíte, kolik času jste ztratili, tak vás zaplaví vlna skepse a pak vás čeká bolestná cesta zpátky. Takže pokud se vám to teď děje, tak se začněte vracet. Začněte se vracet co nejdřív a já pevně věřím, že k tomu tady projekt Detoxikuj život je a budu se snažit vám být nápomocná na každém kroku. Další teze, o které bych dneska chtěla mluvit. Pokud budete ubližovat někomu, koho milujete, v první řadě ublížíte sami sobě. Víte, my velmi často děláme různé věci, abychom někoho neztratili. To znamená, lžeme, vymýšlíme si, překrucujeme pravdu, snažíme se zalíbit, snažíme se nějakým způsobem druhýho ovládat, manipulovat, někam směrovat. Za každou cenu si myslíme, že to děláme ve jménu té lásky nebo ve jménu toho dobra. Ale není to tak. Není to tak. Zasahujeme do věcí, do kterých bychom zasahovat neměli a nemá to s prospěšným myšlením vůbec nic společného. A ve chvíli, kdy to budete dělat, ať už ve jménu lásky anebo ve jménu čehokoliv jiného, to je jedno, tak se vám stane to, že tu osobu ztratíte a ublížíte sami sobě. A to tím největším a nejtvrdším způsobem, protože si to pak všechno uvědomíte. Až zkrátka ten druhej sebere sílu a odejde. Víte, někdo se může tomuhle podvolovat docela dlouho. Někdo se bojí, že ztratí ten vztah, nechce být sám. Někdo má zkrátka strach se takovému člověku postavit.
Někdo má představu, že prostě to tak chodí, že to je normální, pokud třeba v tom vyrost a tak dále a tak dále. Ale ona stane den, kdy ten člověk nebude spokojený, jak už jsem o tom mluvila. Ono se to v nás hromadí, ono to nezmizí, ono se to v nás kumuluje. A pak se takový člověk, který vypadal třeba 5 let jako slabý, který se nechal jako loď jakoby manévrovat, zkrátka zastaví, postaví se na zadní a řekne a dost. A odejde z vašeho života a vy pak koukáte a vlastně ztrácíte někoho, koho jste ztratit nechtěli. A to jenom proto, že jste mu ubližovali ve jménu lásky. Takže pamatujte, pokud budete ubližovat neprospěšným způsobem někomu, koho milujete, ublížíte nejvíc sobě. Pátou myšlenkou, o které bych dneska chtěla mluvit, je, pokud chcete dopovat energii ostatní lidi, pokud je chcete podporovat, pokud je chcete inspirovat, pokud jim chcete pomáhat, pokud chcete, aby se cítili fajn, musíte v první řadě nadopovat sami sebe. Pokud budete v takových těch kleštích, kdy si budete myslet, že čím víc někomu pomůžete, tím více mu zavděčíte a tak dále, tak se opět dostanete do toho neprospěšného kolotoče, kde vy budete oběť. A oběti si nikdo neváží, oběť nikdo nedocení. A oběť bude obětována, takže se vám pak stane to, že jednou nebudete moc, budete nemocní, slabí, nebudete mít čas a ten člověk se na vás ještě naštve, protože on neocení, že jste mu 30krát pomohli. On se naštve, že jste jednou nemohli. A takhle to v životě funguje. A sejme vás to psychicky právě ve chvíli, kdy vy v první řadě nemáte energii, tu svoji ukotvenou energii. Takže prosím vás, pokud se teď díváte maminky, který zkrátka cítíte, že vám přerůstají děti přes hlavu, že toho je na vás moc. Pokud se teď díváte ženy, které třeba hodně pracujete, vnímáte, že opravdu už nemůžete, nebo pokud se díváte ženy, na který klade obrovský nárok rodina, prosím vás, zastavte se, a to samý platí i pro vás muže samozřejmě, zastavte se a vymezte si čas, který bude jenom váš. I kdybyste měli děti vzít a dát je prostě tetě, sestře nebo prarodičům na jeden den a na ten jeden den se zašít doma, vypnout zvonek, vypnout sociální sítě a věnovat ho sami sobě. Třeba jenom tomu, že budete koukat do zdi, budete meditovat a přemýšlet, odpočívat, nebudete nic muset. Ta psychohygiena je extrémně důležitá. Pokud vy si to nedopřejete, tak ta vaše pomoc směrem ven vás bude vyčerpávat jako jímku. A ve chvíli, kdy budete vyčerpáni, tak spadnete na dno a tam budete. A on vám nikdo tu ruku třeba nepodá. A nebo třeba podá, ale většinou se děje to, že ty lidi nechápou, že najednou nemůžete. A používají i takové věty typu, ale ty jsi nikdy nepostižovala, ty jsi to dělala, protože jsi chtěla, my jsme ti o to neříkali. A tak dále a tak dále. A vy z toho budete zklamaní, smutní, naruší to ty vztahy v tom vašem okolí a nikam to nepovede. Takže prosím vás, nadopujte energii napřed sami sebe a až potom dopujte všechny ty lidi kolem vás. Šestá myšlenka, o které bych dneska chtěla mluvit, je opravdovou hodnotu čehokoliv poznáte, až když to ztratíte. Tohle je velmi, velmi častá věc. Víte, my to, co máme, a je to pro nás naprosto běžný, bereme tak jako úplně obyčejně. To znamená, my tomu nepřikládáme tu hodnotu. My neumíme odhadnout, jakou hodnotu to pro nás má, jakou niternou hodnotu to pro nás má. Perfektní příklad je například zdraví. Ve chvíli, kdy ho máme, tak si ho ani nevšimneme. Můžeme být 30 let zdraví a vůbec nás nenapadne být vděční za to, že jsme zdraví. Ježíš, to je perfektní, že vidím, že slyším, že přemýšlím, že chodím. To nás většinou vůbec nenapadne. To jako pouštíme tak nějak úplně pryč, protože přece jsme zdraví a je to tak a má to tak být a bude to tak. A pak se jednoho dne třeba něco stane a my najednou koukáme a pochopíme, že to zdraví, na který jsme se ani nevzpomněli, je najednou na našem hodnotovém žebříčku na prvním místě a teď koukáme a chápeme to. Chápeme to většinou, až když se to stane. A tyhle věci se dějou, dějou se i ve vztazích,
dějou se s prací, třeba nejsme vděční za to, že máme skvělou práci, skvělý kolektiv, prospěšná energie tam proudí a tak dále a tak dále. Co by za to jiní dali? To, co máme běžně a to, co máme dlouho, toho si většinou nevážíme. A pak přijde většinou nějaká zkouška, která nám má ukázat právě ten um, abyste se naučili ohodnocovat to, co máte, když to máte. A nečekat na to, až to ztratíte. Poslední myšlenkou, takovou životním absurdním překvapením je, že to, co ztratíme, my když něco milujeme a ztratíme to, tak to máme navždycky. Víte, tohle je docela bolestný téma. Pokud budete někoho milovat a pak ho ztratíte, může jít o rodinného příslušníka, může jít o rodiče, může jít o dítě, může jít o přítele, může jít od kohokoliv, tak my musíme pochopit, že ve chvíli, kdy milovanou osobu ztratíme, tak ji máme navždy. Máme ji navždy zakotvenou v našem podvědomí. A ta ztráta může být i rozchod. Nebo něco, co zkrátka jste nedokonali, protože jste se zalekli. Ale taková osoba, taková bytost té vaší duše, ta s vámi zůstane navždycky. Ta překonává čas a je to prostě osudový vztah, ať už s dítětem, s rodičem, s přítelem, s partnerem, s někým, s kým jsme měli být a nakonec jsme z toho utekli. A tak dále a tak dále. Víte, to je nekonečný cyklus těch duší a my bychom si měli uvědomit, že ať už ten vztah skončí, protože my nechceme, protože se něco prostě stane, a nebo ať už skončí, protože jsme sraby a protože utečeme, protože tomu nedáme šanci, protože nějakým způsobem z toho vycouváme, tak se toho nezbavíme. Pokud to je opravdu o tom, že k někomu ten vztah máte, pokud to je o té duši, že se s nějakou bytostí propojila, tak takový člověk, taková bytost v tom vašem podvědomí zůstane na pořád. A to je na jednu stranu, to může být bolest, a na druhou stranu to je i krása té bolesti. Protože víte, ty lidi, o kterými tady na té pozemské pouti přijdeme, jsou s námi pak stejně pořád. Určitě to znáte, někteří jste to už zažili, tu bolest, když vám prostě někdo odejde. A určitě víte, že pokud takový člověk odejde, tak s vámi je stejně pořád. Máte ho ve vašem podvědomí, máte ho ve vaší mysli, takže pokud tam byl ten vztah prospěšný, pokud byl plný lásky, pokud byl plný prospěšných emocí, pokud vám to něco dávalo a pokud to pro vás bylo důležitý, duševně důležitý, tak toho člověka nikdy nemůžete ztratit. Rozhodně nestrácíte tu energii, která v tom podvědomí zkrátka pořád žije. A to je důležitý si zvědomit, hlavně ve chvíli, kdy máte pocit, že vám skončil svět a že jste definitivně o někoho přišli. Protože to, co my žijeme, to jsou stejně naše myšlenky, naše emoce a pocity. A vy tu bytost můžete mít u sebe pořád. Takže to bylo takových 7 absurdních životních překvapení nebo uchopení, které jsem vám dneska chtěla předat. Pevně věřím, že jste si v tom našli to, co je důležité pro vás. Budu ráda, když se podělíte do komentářů, který ten bod mohl být třeba pro vás tím překvapením, nebo který ten bod už jste ve svém životě zažili, co už jste museli zvládnout, co už jste museli překonat. A budu taky moc ráda, když přijdete do uzavřené podpůrné skupiny Detoxikuj život a zúčastníte se mojí výzvy, kterou jsem tam zveřejnila a na kterou mnoho z vás už reagovalo, takže každý den teď zveřejním jedno video jednoho z vás. Ať už jde o sdílený příběh, nebo o to, že se chcete podělit třeba o inspirující tipy a podpořit ostatní lidi ve skupině. Můžou to být vaše pocity z projektu Detoxikuj život. Může to být sdílení části vaší cesty,
jak jste z bodu A dospěli už do bodu B. Může to být cokoliv, co zkrátka bude navazovat prospěšný řetězec té kolektivní energie, která se bude šířit v té skupině, která je mou a pevně věřím, že i vaší srdeční záležitostí. Moc děkuji, že jste tady byli. Přeju vám krásný den a budu se na vás těšit za chvíli v uzavřené skupině Detoxikuj život. Tam vám chci ještě pár věcí říct k té výzvě. A nebo tady na stránce zase zítra. Mějte se krásně.